Zkouška. Raz, dva, tři. Funguje. Tak pánové, dneska máme víkend, já razím zase do Pohoří, jdeme dělat zase škodovku, jako vždycky. Včera jsme tam dali přední nápravu. Jo, škrabání mě taky čeká. Zadní ramena, dneska už to snad otočíme a postavíme na 4 a připravíme na lakování. Takže musím do Unibriku, vemu smyrky nějaký, odrezovač a ještě nějaký kravinky, malířský folie a takové věci. Tak auto oškrabaný a jdem. Jinak barvu už jsem tam přivez včera, takže to budem dneska stříkat na šedou, když pán Bůh dá teda. A nám se to povede odrazit, nebo jak se to říká, prostě zbavit se rzy. Volno. No a já vemu asi ty největší folie a ještě se tam podívám ty směrky, to vemu asi 200 nějakých hrubší, aby to šlo dobře dolů. Třetovky tam jsou, ale ty asi potřebovat nebudem. No. Náš proslulý kruháč. Tak jeďte po ní. Zarodíme se na zemi. Nakupovat. Nakonec jsem vzal 3 180, 3 220, odrezovače 2 a hlavně folie na to stříkání, vzal jsem 4, 110 čtverečních metrů, tak by to mělo vystačit. Jsme na místě. Jo, se podívám do zrcátka, jak vypadám. Takže takhle jezdím, jo. Robin mi volal a říkal, že už maká, takže se na něj jdeme podívat. Kiu. Tak, cesta parádní, v podstatě jsem potkal laň, akorát, že byla u plotu a ona do toho plotu skákala, jo, jako kráva, když jsem u ní zastavil. Já jsem vám ji chtěl natočit, ale říkám, jakmile jsem zpomalil, tak začala skákat proti plotu a nechtěl jsem, aby se zranila, takže jsem jel dál. Jinak byla tak na 3-4 metry u mě. Ale kocour, nazdar čičouráje. Tak jdem se podívat na to blázno. Prej je tam už od rána. No. Oši, ta škodovka je nějak vejš. Takhle to včera nebylo. Zdar. Čau. A kde je ta škodovka? Už to máš přikrytý? Co máš s prstama? Já jsem se musel uvázat, já to bylo tak popraskaný, že si nemůžu makat. Tak jo. Takže bagrony. A jak jsem říkal, ta základovka, tak ta je tady. Takže budem šedivou. Šedá. Šedá. Jo, a musel jsem tomu vzít i ředidlo. 6001 je to tam předepsaný. No, teď uděláme kuk. Celkem se tady bojí. Nevím, já ti nevěřím. No, i když jako... Dobré no, a to chceš, aby jsme tam zalezli oba?
Jo? Tak já jdu přestat blikat. Jdeme objednat kafe, pak přestaneme blikat. V kuchyni na okno. Kdo nám otevře? Ahoj, můžu objednat dvě kávy? Dvě kávy? Dvě kávy. Jsou takový nepotřební věci. My ti věříme. Sima. Ty vole, lepidlo! Člověče, není tady jiná baterka? Tohle je asi... Je tady baterka v nabíječce. Můžeme to zkusit. Dobrá. Kurva, vyndej se, vole. Co to je už? A nabíječka je kde tady? Pojď tam flákem tuhle, no to je lepší. Co to má za účel tohle? Zbavím štětec řadidla. Aha, tak to. A já z aku přejdu na toto. Musíme to vzít smyrkem, protože aku to okra nahřaví, ale pidlo povolí a pak je to tam oblepený všude. Takže jedem. Jo, ten bere pěkně. To jo. Pokud si mě, že to nemusí být až na plek. Jo. Jenom z desmír, aby se na to chytlo barvák. Ale potřebuji dostat hlavně pryč tuto, víš co? No, když ta pidílka. Protože se podívejte všude, tamhle. Tak uvidíme, co s tím provedeme, jak to půjde. Ty vole, a ty si říkal, že jsem vejít sem? No, aha. Já jsem tam byl. Dobře. Řekl bych, že není nic lepšího, než takhle strávit nedělní den. Ano, souhlasím. Tak. Oči jako v tanku. Kam jdeš? Chceš se dostat na stranu toho rámu. Jo. Tak si to dáme. Sem a jdem. Jo,
Jistě. Tady to máš, kovboj. Děkuji. Víš jak. Tak. Střecha hotová. Budoucí palubovka čeká. Tak, teď jsem to dojel, pustíme se do odmoštění a já jsem všechno vlastně zhrubil a připravil na to stříkání, teď to odmoštíme. To byl boj. No, se podívat na chlapy, protože tady nejsou už půl hodiny, člověk tady maké, oni si zalezou do teplíčka. Vyvětrej. Takže bez prachu, bez špiny. Jo, ještě tamhle, prosím tě. Vidím. To je blbý. Tak jdeme ven. Odrezovač zafungoval, to jdeme odmastit. Nalezte na skálu, co je hodně špičaté. Strašně nízký strop, ne? Ne, to je v pohodě, tam se vejdem. Takže já jdu pro ty hadry. Možná, že využijem všechny. Ty vole. Bájo, co? Jo, znáš ten pořad? Jak tě vždycky pozvou domů. A uklízí ti tam, ne? Jo. Nebo si je pozvat sem, jestli nám uklidíš grovku. A to už bude pozdě. Tak. Au, zase ten šroub. Zase? Ukaž ho. Je tam, no. Tak zadek máme. Teďko. Zadek mám, no. V prdě. Teď dáme rám. Ten předek. A podlohou až na konec. Já už jsem ji tady vzal teda. Já ne. Já si ji vemu potom zvlášť, protože nevím, jestli mi tam ještě šlápneš nebo ne. Jo, já na tvoji půlku vůbec nešel. No to doufám. Ale jsem dozadu, hele, tu podlohu. Hele, ne, koukej, jsem už, ty jsme neměli šlapat. To jo, no. Hele, tu ten pohyb je takový podezřelý. Jo, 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 tak tím si na to vzpomenu. Do který kamery chceš se usmát dřív? Jo. Takže bereme podlahu. Tak už vypnul ten kravál konečně. No, pomalečku se blížíme. Máme odmaštěno, teď už splním díry, aby jsme to neprostříkli. Takže namíchat barvu. Jo, já jsem si to měl promíchat konci, když mi nezkontrolovat. To jsi měl. Ne. Chceš to zazátkovat? Ne. Pohodku. Tak mi ukáš, jak kukarače.
Ty vole, tuto je mega koktejl. To je ta Maxi Margarita, ty vole, dvoumetrová. Velký brčka a jedem. Tak. Já budu stotat. Rád proti tomu smutí, jo? No, to jo. Ty uvidí, kolik toho uvidí. Tak já bych na to fakt, aby se nedal někde moc. Radši přejít od Hradou rychle, pak zpátky a vzadu. Tak dobrý, ne? Takhle. No. Akorát no. Třeba vidím, že... No, bacha na to, jo. Ok, já ti chci něco ukázat, třeba vidím, že tady to jako by není, co prostě vůbec. Jo, tam jsem ještě nebyl. Jo, no, jenom ono. Co vidíš někde? Tady je vynechaná celá tyto. To by ti v životě nenapadlo, že budeš stříkat na autory. V životě by mě to nenapadlo. Ale tady je nějaká. Ej, dá se zrovna do pěty. Čeká, teď to překontrolujem. Vypadá dobře, ne? Veď. Vypadá fakt dobře, ale. Tady je akorát. To nedám nahoře. Dobrý. Tady. Neboj. Já se nebojím, ale jenom ztrátu. Jedete do půlky jako jo? Potom druhou půlku z druhé strany, jo. No, mě se to líbí. My už se blížíme k finální podobě. Už nám tady zbývá akorát tamhle kousek. Je to? Tak já už můžu jít domů. Tak jo. Máme hotovo, jsme ji přetočili na bok, zaparkujem to a já jedu. Tak. Jo, chceš pomoct? Jo, byl to boj.
Takže šup to na místě. Akorát menší nehoda. Tam chybí kolečko. Jo? To si není. Je to ono. No. Tak už asi zar. Zar. Čau. Čau. Možná to nepřeště. Dobrá. Tak to je hra. Yeah.